Dobrý večer, děkuji uštivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Není to tak dlouho, když jsem se tady pozastavoval nad tím, že se tak bojovalo o tom a psalo o tom všude, kdy se odevřou ski areály, mezi tím v zemi zuří pandemie. A teď mě to teda už úplně dodělalo, protože jsem zjistil, že poslední politický hadanice, který sleduju velmi povrchně, protože se nehodlám do toho ponořit, ale zjistil jsem, že největším zastáncem otevření ski areálů se překvapivě stali komunisti. A já mám jaksi velkou vzdálenost tomu být hysterickým antikomunistou, protože když je lidi volej, tak ať je volej. Já s něma teda lyžoval 35 let, takže mě to stačilo, ale já nevěděl, že mají takový vztah k lyžování a že jsou takový fandové na, speciálně na ten zimní sport, lyžování, ski areály. Na druhou stranu bych jim rád připomněl soudrům, že u Nového Města na Moravě byl jeden muž, vynikající lyžař, myslím, že byl 9. na olympiádě na 50 km v běhu na lyžích v roce 36 a ve stříbrný štafetě z roku 33 pan Cyril Musil. Jeden z největších hrdinů československého odboje za nacismu, kdy měl takový penzion a ukrýval tam parašutisty, měl tam vysílačku. V jednom období tam prý dokonce bylo 11 partizánů. Byl nesmírně odvážný a měl takový penzionek a byl to vynikající lyžař. Tyhle ty fandové na lyžování komunistický, ty ho potom v roce 49 ale zatkli, odsoudili myslím na 20 let, ale on, protože to byl hrdina, tak utekl z věznice z Ilavy, odešel do Kanady a tam trénoval dokonce lyžařskou reprezentaci v Kanadě. A zachránil si život, protože jinak by dožil v té věznici. Takže nejde o ski areály, ale o ski lidi. Pan Cyril Musil je vzor toho, že na to se mělo myslet víc, soudruzi, než na ski areály.